Ahoj, my jsme hráči Admira Praha a postoupili jsme do zlaté skupiny. Ahoj, nejlepší zápas byl asi proti Spartě. Prohrávali jsme 3-1 a otočili jsme to na 3-3, že jsme nespadli dolů a zamakali jsme na poslední minutě a vyrovnali jsme to. Ahoj, já jsem Kuba Hlaváček a nejlepší gol byl, že Martin Průše proti Písku dal šajtlí do šibenice. Ahoj, já se jmenuji Daniel Wolf a jsem tady moc spokojený, jak je tady hezká atmosféra. Všichni fanoušci nádherně fandějí a myslím si, že máme velmi dobré trenéry, kteří nám pomáhají.